Ahoj lidi, zdravím vás, vrátíte z Austrálie a dnešní video bude o tom, co stojí v Austrálii, o životních nákladech studenta v Austrálii. Když přijdeš do Austrálie, co tě to vlastně bude stát, kolik utratíš za bydlení, za jídlo, za zábavu, za dopravu. O tom bude dnešní video. Kurva, to je hit! Když tě nudí život a marně hledáš únik, přileď k nám a pozdrav! Hey, how you do? Nejdůležitější a největší náklad, který ty v Austrálii budeš mít, je bydlení. Záleží, kde budeš bydlet. Ceny bydlení jsou závislé na tom, v jaké vzdálenosti od centra bydlíš, od centra zastávky autobusové nebo metra, když bydlíš ve velkém městě. Takže čím dál bydlíš od města, tím to bývá levnější, čím blíž samozřejmě dražší. Takový základní bydlení pro studenta, místnost, jako je třeba tenhle, kde je postel, židle, stůl, skříň, vychází pro samostatného člověka, pro jednotlivce, tak 160 dolarů v průměru a má to sám pro sebe, kencu. V Sydney platí zrovna tak 160 dolarů za osobu, ale shareuješ místnost ještě s někým dalším, takže jste dva na pokoji za 160 dolarů. Dvojice platí v průměru tak 200-220 dolarů na týden. A co v ceně bydlení všechno je? Je to v podstatě základ postel, dostaneš k tomu povlečení veškeré, že si nemusíš vozit. Elektřina, základní elektřina, co je, myslím, svícení, teplá voda, plyn a navaření a internet hlavně. Vybavení v kuchyni, v talíře, hrnce, takže to nemusíš nikde schánět, televize většinou, gauč a takový základ, takový basic. Nad standardem bývá většinou klimatizace, jako je třeba tamhle, a za to se platí tak 15-20 dolarů týdně navíc a někdy na některých sharehousech se platí i za praní. 3-4 dolary za jedno vyprání. To je na sharehouse. Když si chceš najmout sám pro sebe něco, třeba dvoubedroomový byt, když si najímáš vlastní byt, tak můžeš buď s nábytkem nebo bez nábytku. Ceny se pohybují tak kolem 300 dolarů, 300-350 dolarů, záleží v kterém městě samozřejmě, mluvím o Kensu, tady to vychází tak 350 dolarů, ale co v tom je, není v tom nic, žádný nábytek většinou, takže ani postele, když chceš s nábytkem, tak to stojí trošičku víc, možná 400 to přijde. Bez nábytku je trošku levnější, ale samozřejmě pak musí schánět nábytek a všechno do něho, takže se ti to prodrží. A není v tom elektřina a není v tom internet. Elektřina, se dívám, tady sedím v dvoubedroomovém bytě a elektřina vychází za 3 měsíce, za 90 dní 482 dolarů, což je v průměru. Říká to, že utratíš denně 5 dolarů a 30 centů. Takže musíš počítat minimálně 50 dolarů na týden navíc za elektřinu plus aircon. Když zapneš aircon, budeš platit dvojnásobek. Nebude to 5 dolarů za den, ale aspoň 10-12 dolarů denně utratíš s airconem. Internet. Internet se dá pořídit za 60 dolarů měsíčně, když budeš chtít mít doma vlastní broadband a vlastní internet, což nepotřebuješ, máš na telefonu. Čím pádem se dostávám k další věci, za co utratíš v Austrálii, za telefonování. Telefonování to není tak velký náklad, utratíš 15 dolarů, dneska jsou nabídky, tady mám plán, 14,90 dolarů na měsíc, 2 giga dat a unlimited talk, a telefonování a messages. Takže to je dobrý deal, každý měsíc si to zaplatíš a dokud budeš platit, tak budeš mít ten deal 15 dolarů, takže to není moc velký náklad. Dalším velkým nákladem, když bydlíš někde ve větším městě, tak jsem říkal, tak budeš potřebovat doprava. U nás v Cairnsu ti stačí kolo, můžeš chodit pěšky, kolo koupíš v nových Kmartu za 120 dolarů. K tomu potřebuješ dobrý zámek, který tě vyjde tak na 20. Helmu. Na kole v Austrálii musíš jezdit s helmou, nezáleží na věku, všichni musí mít helmu, takže 20 dolarů, 40 dolarů, takže za nějakých 180 dolarů máš veškeré vybavení. Dá se to samozřejmě koupit levnějc, třeba na Facebooku, na Gumtree,
musíš koukat po inzerátech a najdeš třeba levnější. Tak když bydlíš ve velkém městě jako je Sydney, tak minimálně za dopravu utratíš $21 za týden. K tomu potřebuješ, jezdí se tam na takovouhle kartu, Opel se to jmenuje, Opel. A denně sazba je $3, to je maximum, a když projedeš za týden $21, tak pak už jezdíš zadarmo. To je takový cap, že neprojezdíš více jak $21. Není to moc, a když si to vynásobíš týdny, tak je to docela dost peněz. A $21 si umím představit utratit jinak. Tohle je $21, tohle je $21. Takže co je lepší? Tohle nebo tohle? Já si radši dám to pivo, než jezdit autobusem. Jak jsem říkal, v Kansasu máš velkou výhodu v tom, že neutratíš za dopravu, že ta doprava je v podstatě nulová náklad. A dalším nákladem pro tebe bude jídlo. Jídlo, když budeš jíst doma, když si budeš vařit, tak nevyjde tak draze. Ceny v obchodě se pohybují úplně v podstatě za stejný peníze jako v Čechách. A když jíš v restauracích, tak v restaurace začíná to tak jídlo o $30 a navíc. Samozřejmě dají se jít, jsou takový malinký obchůdky, kam si můžeš dojít. A vím o obchodě tady, že za $5 dostaneš smažený kuře z rejží a je to obrovská porce, najíš se z toho možná na dvě jídla. Nákupy. V Austrálii ceny potravin jsou srovnatelné s Českem, možná malinko levnější než v Čechách. A každý supermarket má svoje potraviny, svoje, tohle je Woolworth. V podstatě jejich značky jsou tak 20-30% levnější než veškerý ostatní. Takže když budeš kupovat jejich, když nepotřebuješ žádnou speciální dietu, tak můžeš ušetřit dost velký peníze. Dá se ušetřit třeba na vodě. V Austrálii je všude voda pitná, takže si můžeš koupit jenom flašku a doma si doplňovat. Nemá cenu kupovat balenou vodu, která stojí, já nevím, půl litr, dolar nebo něco takhle. Chleba stojí, když si koupíš takovou tu housku bílou, možná dolar. Koupíš si tu nějaká v plechovce, za to taky zaplatíš dolar. Takže dá se ušetřit na jídle. O tom už jsme se Standou jsme udělali takový video, jak za pár dolarů se dá udělat jídlo. Takže se na to podívej, tady je link na to. Mrkni na to, uvidíš, že i s pár dolarama se dá udělat docela dobrý jídlo a dobrý věci. Třeba když jdeš nakupovat, tak se vyplatí, jako v Čechách samozřejmě mají akce a na akce je dobrý nakupovat, když mají něco ve slevě, tak určitě si toho víc. A nebo taky dokonce prodávají věci těsně před vypršením lhůty doby spotřeby a tak to zlevní a musíš to jenom uvařit třeba do jednoho druhého dne, něco, tak si uvaříš do krabiček, dáš si to do lednice, do mrazáku a máš navíc ní, nemusíš se starat. Když si uvaříš, samozřejmě když chodíš do školy a máš svoje vlastní jídlo, tak tím ušetříš spoustu peněz a máš pak na výlety. Takže největší náklad v Austrálii je bydlení, jídlo a zábava. Zábava bych řekl nejvíc. Když jdeš do restaurace, tak pivo stojí minimálně $6. 6 a víc dolarů, takže jedna noc na diskotéce tě může přijít $50-60 i víc. Takže to je velký náklad, samozřejmě nějaký výlety, když si pořídíš. Ale zase jde tady o to zážitky, nejde o to, aby si bydlel jenom doma, jet si zpět nudle nějaký a nic neviděl, chodil do práce a nikde nebyl a pak se tě zeptá, viděl jsi Austrálii, ne, viděl jsem svůj postel, svůj pokoj a někde v práci jsem byl, ještě ve škole. Ale o tom to není, opravdu důležitý zážitky. Takže já radši ušetřím na dopravě, koupím si za to pivo. Pár tipů samozřejmě, jak ušetřit. Vařit si doma a nosit si to do školy, to jídlo sebou. Kup si flašku, dolejvej si vodou z vodovodu, protože je zadarmo. Další tipy, jak ušetřit Austrálii za životní náklady a trošku si užít, je třeba využívat happy hours, což znamená, že když do restaurace nebo do klubu, kde mají hodinku, dvě, nabízí dva drinky za cenu jednoho. A nebo můžeš využít taky třeba funny days, jako jsou, že ladies night v nightclubu, že jdeš, převlíkneš se za holku a dostaneš skleničku vína zadarmo. Takže to jsou taky takový. A dokonce si užiješ srandu, takže zabiješ dvě mouchy jednou ranou. Ještě ceny potravin, tady mám lístek, kolik co stojí, takže třeba chleba stojí $1, když
chceš takový ten bílej dolar, ale když chceš žitné chleba, tak stojí 3 dolary, je hotovo, polovina. Jogurty stojí, tak za kilo dáš 5 dolarů. Pasta, nudle stojí, těstoviny stojí dolar za půl kila. Ty základní potraviny jsou stejně drahé jako v Čechách. A co se vyplatí chodit třeba na večer, když už vyprodávají do krámu, koupit to se slevou, anebo tady jsou trhy ovocný a zeleninový a v neděli, když už končí před 3. hodinou, tak už prodávají boxy ovoce a zeleniny za pár dolarů, takže nakoupíš lacino a máš na celý týden, takhle taky dost ušetříš peněz. Ceny v Austrálii a v Čechách jsou v podstatě naprosto srovnatelné. Jediný samozřejmě, když budeš bydlet ve velkém městě, tam se to prodraží, ubytování, doprava, zábava je drahá. Kávám se s lidmi, kteří přijeli ze Sydney a říkají, ano, v Sydney je to opravdu ubytování neskutečně drahý a buď bydlíš daleko, pak strávíš spoustu času cestováním, minimálně musíš počítat hodinu, než se dostaneš z jednoho místa na druhý. Nedej bože, když je špička, tak to trvá hodinu a půl, dvě hodiny, jak nic. Nedávno odjížděli dva lidi, kteří žili dlouho v Sydney, tady v Cairnsu bydleli 3 roky a říkali, Sydney a Cairns se nedá porovnat, třeba výdělky, lidi tvrdí v Čechách výdělky a práce se schání v Sydney mnohem líp. Říkali, to není vůbec pravda, my jsme tady práci sehnali hned, dokonce byla víc placená než v Sydney a i kdyby nebyla o moc víc placená, hlavně jsme spoustu peněz ušetřili jenom díky tomu, že v Cairnsu je to všecko lacinější, nemusíme se nikam dopravovat, ubytování levnější. A za hodinu odsud z města, z centra jsem v divočině, takže mám zážitky, výlety můžu dělat. A je to tady hlavně říkali o pohodě, což já musím souhlasit. Cairns je životní styl. Když si chceš užít jako Austrálii opravdovou, tak Cairns je to hlavní místo, kam přijedeš. Samozřejmě Sydney má svoje kouzlo, pořád se tam něco děje, má to vibe, je to krásný vidět na pár dní. Ale co znám ty lidi, tak opravdu, když žijou v místnosti, z místnosti jdou do práce, do školy, spát. A znovu kolo točí. A pak se jich zeptáš, že jste byli, no nikde, neměli jsme čas, neměli jsme peníze. A o tom to není. Ty jedeš do Austrálie, aby si trošku užil života, aby si vyzkoušel něco jiného a ne žít takovýmhle kolo točí jako blbec. Záleží na tobě, kam se rozhodneš jet. Jestli se vám naše videa líbí, prosím dej like, shareuj to na sociálních sítích. A jestli máš nějakou otázku, tak ti napiš do komentu, já ti na ni hnedko odpovím a to je všecko ode mě. Díky za sledování a u dalšího videa ahoj. Mějte se, čau. Nečekej, zvedni prdel svou, vezmi telefon a zavolej.